Požární sport není příprava k profesionálním hasičům, je to čistě jenom sport jako každý jiný. Hodně se podobá atletice. Požárním sportu je požární olympiáda, na který jsem já teda ještě nebyla. Dále jsou mistrovství světa. Já jsem vlastně loni byla na dorosteneckém mistrovství světa. Byla jsem třetí v běhu na 100 metrů překážek, čtvrtá ve výstupu na cvičnou věž a pak jsem byla s českou reprezentací první v požárním útoku a vlastně celkově jsme to mistrovství světa vyhráli v součtu všech disciplín. Začala jsem s požárním sportem, když jsem byla malá. Vlastně u nás v Horní Cerekvi jsme měli družstvo mladších hasičů. Můj táta trénuje děti tady, a takže vlastně ze začátku mě trénoval hlavně on. Já teda trénuji tak 3x, 4x týdně. Většinou trénuji sama, vlastně záleží i na ročním období. Vlastně v zimě jsou ty tréninky tvrdší, je to hlavně posilovna, kdežto přes léto už je to pak taková výbušnost a hlavně technika. Teď jsem odmaturovala, tak jsem se rozhodovala, co dál jakoby se životem. Vlastně jsem se teda nakonec rozhodla proto, že bych chtěla dělat medicínu s tím, že bych chtěla dále jakoby zůstat u toho sportu a chtěla bych se věnovat teda sportovní medicíně. Jedni z nejdůležitějších lidí jsou pro mě moji trenéři, ví o mě skoro všechno a pak určitě rodiče. Požární sport je životní styl, poznám tam spoustu kamarádů. Vlastně je to to, co bych chtěla dělat, dokud to půjde a přátelství v tomhle sportu bych řekla, že funguje asi na té nejvyšší úrovni, protože je to jak sport pro jednotlivce, tak to může být i sport pro družstva. Je to fajn.